vítejte u dnešního videa. Toto video je to, že já vám dneska ukážu všechny moje pečpáky. Takže můžeme se na to pustit. První, jejich tolik, jejich strašně moc tučňá. Takže první tady mám tučňáčka, opičku a dej sundávat hlava, liška, šnek, ryba, špitivka, pak dva králíci, kuřátko, pak tady mám chobotnici, plameňáka, lva. Tohle mi napište prosím do komentářů, co to je. To nevím, tohleto. Bylo to jenom k té opičce. Chameleon. Má tetování, gumičku jsem mu dala, aby vypadal hezky. Chameleon, má tetování. Ještěrka nějaký stojí, protože jsou divně trošku, když leží. Žáby dvě, krab, dva kraby, nebo jak se vyslavuje. Pak veverky, nebo co to je, medvědi, skunk. Dál tady mám koníčky, to jsou kočičky 3, to jsou všechno moje pejsky, mám jich strašně moc. A tenhle a tohle máme snad asi nejoblíbenějšího. Tohle. Natáčím se. To je pejsek. Je tady. Kočička hezká. To taky se mi hodně líbí. 2 víly, já měla více víl, ale já je nenašla, takže miminka všechny jejich. Jo, a jinak já chtěla říct, že tady ta růžovka je stejná jako tady ta fialka. A oni to jenom napodobnili. A tady ten je stejný jako tady ten. Takže mám 2 stejný. Ale nevyměním. Pak tady mám, a to jsou ty, jak se jmenují, skunk, kruci, jmenuju, no prostě tyhle. Jmenujou se. Už asi vím, jak se jmenuje, ale nevím, jak se to vrky ne. Tak, morčátka, no trošku, křečky. Jsou to, takže to jsou všechny pečepáci, já se s vámi loučím a čau.